Vystavil se nahoru, zničil poslední dva krystaly a tak už zde byl před námi jenom souboj já proti drakovi. Draka jsem po hodně sletech dolů nadamageoval a ve finále ho zabil lukem. A ani nevíte, jak krásný pocit tohle byl. Let's go, kámo, let's go, let's go, let's go, let's go!